Partnerem této epizody je sásková kancelář Tip Sport. Vítejte u další epizody podcastu Spartanských novin. Dnešní sestava tradiční od mikrofonu vás zdraví Zdenek Koucký, Michal Durčák. Ahoj Zdenku. A Vítěz Štulár. Ahoj Zdenku, hádej, kdo je zpátky. Vítě, vítej zpátky, k si Děkujeme, u dovolenou. Krasný, krásný. ale krátký, bohužel. Naším hostem je bývalý, a, bývalý hráč a kapitán Sparty, pan Marek Matějovský. Uh, Marku, ahoj. Ahoj, kuci. Díky, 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 že, díky, jsi přijal naše pozvání. A celá epizoda bude klasicky k dispozici na našem HeroHero Hero profilu, to znamená herohero.co lomeno Spartanské noviny. Dále připomeneme, že můžete sledovat náš web noviny.cz, kde zveřejňujeme aktivně nové články, takže nás sledujte a samozřejmě děkujeme partnerovi této epizody sáskový kanceláři Tip Sport. Marku, začneme hned trošku z Ostra. První otázka, je Sparta nejlepším a největším klubem u nás? Já, já to tak cítím, vnímám to tak, ačkoliv ty poslední léta nejsou tak úspěšný, jak by si asi všichni Spartěni představovali, ale za mě jednoznačně já jsem moc rád vlastně, že, že jsem v tom klubu mohl působit a, a zažít, co to znamená být Spartanem. Jak Spartu vnímáš jako bývalý hráč? Vnímám ji jako velkoklub, český velkoklub. Poznávám to i od reakcí spoluhráčů, teďka cizinců, kteří mi zmiňovali. Vypíchnu teď posledního Lamin co k nám přišel do Mladé Boleslavy, že v, u, nich, u nich znají jenom Spartu. Slávy, Plzni nic moc jako neslyšeli, takže největší zvuk tam má Sparta a tak to vnímám i já. Často po konci zápasu, když hraješ proti Spartě, tak se tleská na tvým méně. Jak se vlastně na takovýhle zápasy připravuješ? Hecuješ se nějak vyloženě na zápas se Spartou? Nehecuju se nějak odlišně, než na jiný ligový utkání. Samozřejmě ty zápasy, když, které byly, když jsem hnedka vlastně přestoupil, tak, tak nebyly tak jednoduché emočně, ale, ale teď už tam vlastně ani není tolik lidí, co, co znám a, a, už to nějak neprožívám. Samozřejmě stejně jako jiné ligové týmy, asi Spartu chceme porazit, to nebudu zastírat, ale stejně tak tomu je i, i když hrajeme proti jiným ligovým týmům, takže, takže ode mě tam žádná speciální motivace nebo příprava na, na, ty zápasy není. Já mám ještě jako doplňující otázku, já jsem vždycky jeden ten, jako z těch, kdo tleská vlastně na vaše jméno, jako ho vás tam jako rád vidím. Jak to vnímáte vy tuhle tu pozitivní reakci od fanoušku, byť už jste nějaký pátek z toho klubu pryč, že na vás pořád stále vzpomínají? Tak samozřejmě to člověka potěší a je to vlastně i taková Bych řekl třeba odměna za to, že, že, jsem, že jsem v tom klubu něco odvedl a, a za, za, za tu dobu, co jsem tam působil, že, že na mě nějakým způsobem vzpomínají i v dobrém, i když samozřejmě zažil jsem tam dobré i zlé časy, takže nicméně, jak se říká, nebo já to říkám na, na, na to zlé, zapomenu, pamatuju si spíš to, spíš to veselé a to příjemné. Si mi, líbí, si mi, líbí, že už druhou epizodu v řadě Michal zmínil, že si budeme tykat nebo vykat. A znovu začal, začal mluvit a začal, začal vykat. A tak my se teda tykáme, Michale. Já vím, že jsme se tady klepali už před epizodou, jako osiky, jako když tady proti tobě sedí jako Matěják, že jo, tak je to takový... Starý. <laughs> tak zpátky k tobě, Marku. na ostrovech v Readingu si hrál dva roky s Nepetu. Po dvou letech si se vracel do Sparty. Vnímal si v roce 20 jako Spartu jako krok dopředu? V tu dobu samozřejmě jsem si představoval, že, že zůstanu v zahraničí déle, nicméně jsem měl problémy, co se zranění týkaly a byla možnost zůstat na ostrovech, ale ve směsto byly druhou ligové týmy a, a klub, jakým je Sparta, mi dávala větší smysl takže jsem, dá se říct, celkem jednoduše zvolil návrat, ačkoliv, když jsem, když jsem do Anglie odcházel, tak jsem si to určitě představoval trošičku jinak. Jak se vlastně ten přestup rodil? Dokážeš nějak přiblížit jednání, nebo co zatím, jak ten proces probíhal? Tak bylo to tak, že vlastně po mém příchodu do, do Anglie, já jsem teda přestupoval v zimě, takže jsem tam byl uh, dva, a půl roku a my jsme, my jsme hnedka v první sezóně spadli. Uh, Být trošku nešťastně vinou z kore, ale, ale spadli. Byli jsme v druhé lize a, a tam to většinou bývá tak, že tu první sezónu ten rozpočet uh, zůstává stejný. Ty televizní práva vlastně těm klubům ponechávají stejné jako v první lize, a až když když. Se ten postup nepovede, tak, tak se to snižuje. Takže hmm. uh, tam ve zůstal skoro celý tým. Chtěli jsme se pokusit to návrat do, do Premier League, to se nám nepovedlo. V playoff. off uh, jsme vypadli. A ještě jednu sezónu jsem tam teda, uh, jsem tam teda zůstával, kouč uh, mě tam chtěl. Nicméně se nám opět nepovedlo postoupit a, a přišlo na řadu to, že, že ten, ten tým chtěl nějakým způsobem. Uh, prostě ušetřit peníze a, v tu dobu, kdy já jsem sestupoval, tak jsem ještě stál, stál, nějaké peníze, které Sparta musela zaplatit a, a Erdingu se to tak říkají zhodilo, takže hmm. na to přistoupili a, a, já, jsem, já jsem se vrátil zpátky do Čech. Než předám slovo Víťovi, napadá mě ještě otázka. Když by si si vzpomněl na ostrovy, na kariéru na ostrovech, který hráč se ti vybaví jako první, proti kterému jsi měl v oblibu hrát? Tak neřekl bych oblibu, ale, ale vlastně jeden z prvních hráčů, na kterého jsem narazil, protože svůj první zápas jsem absolvoval proti Manchester United. Do dneška mám doma fotku vlastně s Christianem Ronaldem a člověk ho po nějaký době, kdy, kdy vlastně už v, té chvíli byl opěvován jako jeden z nejlepších hráčů, uh, viděl naživo a, a nastoupil proti němu a, a, byl to fofer, takže, takže na první dobro mě napadne on. Utekl ti nebo mu? <laughs> Určitě mi utekl, ale, <laughs> ale, ale, tu fotku naštěstí stihli ještě. <laughs> já, jsem, já, já jsem se na to chtěl, já jsem se na to na chtěl zeptat, akorát mi to přišlo trapí, protože jsem nevěděl, jestli, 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 jsi, jsi zahrál s Ronaldem nebo ne, jsem si neudělal špatnou jako přípravu. Takže jsem rád, že jsi to, že jsi to sám otevřel to téma. To jsme velcí fandové Kristára, ale jenom střihač má rád Messi. <laughs> bylo to tak, bylo to tak. První zápas 2-0 s chodou okolností. Jeden gol nám dal on a druhý gol nám dal Rooney a v tu dobu to pro mě byly jako suverénní nejlepší hráči v té anglické lize. Manchester dominoval a, a, oni dva je táhli. Hmm. Marku, já se ještě vrátím k tomu momentu z roku 2010, kdy jste přestupoval na Spartu. Byla to první volba nebo byly nějaké nabídky, které šly kolem a zvažoval jste uh, Nic konkrétního tam nebylo. Uh, všechno lítalo tak jako ve vzduchu, že by bylo možné a podobně, ale uh, ta, ta jako oficiální konkrétní nabídka byla, byla ze Sparty. A já jsem vlastně hned komunikoval s Martinem Haškem, který mi volal. A vesměst, jak jsem říkal, jako nebylo moc co co rozhodovat, protože vlastně na stole jako FICO nebylo nic, jestli bych porovnával ty dvě nabídky. A hlavně tahle mi dávala smysl, takže já jsem říkal, že dál už jako vlastně agentura Sportinvest, co mě zastupovala, že už nemusí, nemusí nic. Hmm hledat. Tykej, tykej, ono, tykej. Děkuji, děkuji, za, za upozornění. Ono, ono, vlastně tehdy si to pamatuju, byl to velký moment, ta doba byla trošku jiná, než, než je teďka, neutrácelo se za přestupy tolika. Tím, že Sparta jako vás tě vykoupila z Redingu, tak, tak to byl v podstatě velký přestup. Hlavně si říkalo tehdy, že Spartě chybí playmaker, což si měl vlastně tam tu roli, řekněme, nějakým způsobem a, zajistit. A v podstatě, já nevím, samozřejmě ty, ty detaily přesný finish nevím, ale mluvilo se, že to bylo přes 30 milionů korun, to znamená, v ten moment to určitě byl jeden z největších přestupů vůbec do Sparty. A bylo to takovým menším jako zázrakem, že se to vůbec událo, protože přeci jenom v Anglii tou dobou vás moc nehrálo, pokud se nepletu, jenom Tomáš Rosický, ty a Petr Čech tou dobou. Takže to je v podstatě takový malý zázrak, že se to vůbec tehdy povedlo udělat. Uh, nevím to úplně přesně, myslím si, že se mluvilo o, o nějakých 800 tisíc euro, jestli, jestli plus-minus to tak nějak bylo. Uh, nicméně mě Sparta oslovila uh, už v době, kdy jsem byl v mladé Boleslavi, když jsem se s mladou Boleslaví vlastně nějakým způsobem uh, ukázal. Uh, Hráli jsme dvakrát základní skupinu Evropské ligy a v ten moment přišla první nabídka, jenomže mladá Boleslav mě nechtěla pustit. Uh, bylo to v době, tuším, pan Bílek, když byl, když byl koučem a to nedopadlo, takže pak jsme se k tomu nějakým způsobem asi jakoby vrátili a byla otázka asi, jestli, jestli Sparta bude chtít uh, akceptovat ty finanční požadavky Redingu, což nakonec uh, učinila a, a hlásil jsem se na letné. Mm. Já si vlastně pamatuju, jako teď úplně přeskočím, jako já jsem, na to, jsem byl ještě malinký a vím, že jako vy jste hráli třeba to poslední předkolo s Marseille, že jo, pamatuju si to dobře. A byl tam nějaký hrozně šílený zápas, kdy jste vyhráli asi 4-3 nebo něco takového a bylo to úplně infarktový, jo. 4-2, 4-2, my jsme v Marseille 1-0. My jsme vlastně skončili druzí a hráli jsme o Ligu mistrů, tam jsme vypadli z Galatasaray Istanbul. Hmm. A pak jsme šli do předkola Evropské ligy a tam jsme právě narazili na Marseille. U nich jsme 1-0 padli a doma jsme 4-2 zvítězili, ale jako, já si myslím, že do dneška to tam většina lidí považuje za největší zápas vlastně historie klubu, protože v tu dobu byli, byli v Marseille hráči, jako byl. Frank Ribery, Samir Nasri a podobně, kteří potom měli neskutečný jakoby fotbalový kariéra, a možná možná se to docení někdy ještě jako s postupem času, ale v tu dobu to bylo něco neskutečného. A, a v ten moment právě už, už byla, byla první jako oficiální nabídka. Ze Sparty. to fakt jako doporučuju si najít se střih z tohohle zápasu, protože já nevím, že jste prohráli jedna, dva a potočili jste to za pět minut. Něco takového jako úplně šílený a tehdy jako velký byli jste totálně... V nastavení 90. na jsme dávali rozhodující gol. Tak to bylo... To, bylo, to bylo... Tehdy jsem ještě fandil všem českým jako týmům v <laughs> jak Dneska už to úplně říct <laughs> Marku, po příchodu do Sparty, tak si trofám tvrdit, že tým byl výrazně našlapaný. A byl tam Tomáš Řepka, dva reprezentační golmani, Jirka Jerošík, Libor Sionko, ty, Václav Karlec, Leo Kveuke a mnoho dalších skvělých men. A titul udělala až parta kolem Vítěla Máš pocit, že Vítěla dokázal přinést něco, co jiní nedokázali? Těžko se to teď uh, jako popisuje, ale, ale i vlastně v době, uh, hned když jsem přišel, já jsem vlastně přišel v době, kdy Sparta získala titul. Očekávalo se, že, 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 se to bude opakovat. I já jsem to očekával a věřil jsem v to. A bohužel jsme. Bohužel to byla doba taková, že vždycky se našel někdo, kdo uhal víc bodů než my. Já jsem teda potom se potom pídil a vždycky v té sezóně, když jsme skončili druzí, tak jsme získali jako vyšší počet bodů, co by třeba v předešlé sezóně stačilo vlastně na titul, ale někdo udělal ještě třeba o, dvaci 20 body víc, nebo ne, ne, už si to nepamatuju, o kolik bodů, ale, ale vždycky se našel někdo, kdo, kdo, těch bodů získal víc, takže v předešlých letech by to kolikrát stačilo na titul, na, nám ne, samozřejmě jsme z toho byli, byli zklamaní a, a já jsem pořád věřil, že jako na to máme a, a ono se to odalovalo, odalovalo, už, už to bylo nebo už to bylo, ne, nebylo, nebylo, to samozřejmě příjemné, protože všichni jsme věřili v to, že, že na to máme a, a ta kvalita toho týmu tam je, ale, ale nedařilo se a, a asi to kouzlo vítělavičky prostě zapůsobilo, že opravdu, uh, jak se říká, on je taková tichá síla, prostě je to... Je, je to strašně přemýšlivý uh, typ uh, kouče a, a Nějak si to prostě sedlo a fungovalo to, ale zase bylo to, bylo to na úkor toho, že se nám nepodařilo vlastně zase dostat do Evropy, takže uh, těžko to teď hodnotit. Já, já jsem, já když jsem přicházel do Sparty, tak jsem opravdu doufal a snažil jsem se vždycky dělat maximum pro to, aby, aby těch úspěchů bylo o mnohem víc a, a vždycky se to nějakým způsobem prostě nedá. Já se utrené na lavičky jenom promiň vítě, jsem tě vzal slovo, si vždycky vzpomenu na jako jeden moment a to jsme s kamarádami vždycky chodili dřív na stadion, protože on vždycky hodinu před zápasem vyšel ven a obcházel všechny ty čtyři rohové praporky a tiše se u toho modlil. vím, že jako když to jako na začátku tam nechodilo moc lidí a pak jak postupem šla ta jako titulová sezona, tam chodilo vždycky víc a víc lidí, a jako všichni mu tleskali a bylo to, pak už když jako tu sezónu potom, jak se to pak jako celý rozbilo, což my jako jsme nikdy nevěděli, jak to vypadá tak jako se mu spoustu lidí jako smálo za přesně, jako ty si říkal, že klidnou, tichou sílu, soustříme se na naši zápas pokoru, ale v té jako titulové sezóně to tam všechno bylo a vím, že lidi ho jako měli fakt rádi a do dneška jako strašně rád vzpomínám, že před zápasový program tehdy fakticky neexistoval nebo nic, tak se chodila jako koukat se na Víťu. To bylo, jako, bylo, to hrozně hezký, bylo tam jako velký pouto mezi nimi a těma fanouškama. To pravda, no, tak on měl rád jako takovýhle uh, rituály a, a úplně nechtěl moc ty věci měnit a fungovalo to, no. takže za mě jako jeden, jeden opravdu z nejlepších uh, trenérů, co já jsem zažil. Já si myslím, že na začátku toho leta 2014, když se slavil na Spartě na letné poslední titul, tak vás všechny ten Heken velice jako omrzel v tom smyslu, že jste si prostě užili titul, což vlastně jste podle mě všichni hrozně dlouho chtěli, jelikož od té sezóny, kdy ty jsi ještě ve Spartě nebyl, tak v titul nebyl vždycky, jak si říkal, obot o dva Plzeň, nebo vlastně tam byla jedna ještě titulová liber, Liberce, přesně tak tak si myslím, že to bylo jako velký zadosti učinění a v ten, ten rok 13-14 tam jako sedlo fakt všechno. Myslím, že ten tým byl skvěle doplněný na začátku sezóny, odešlo va, va, vaše Karlec řekněme, nahradil ho Bořek dočkal, který tam přinesl ten rok kolik? 20 asistencí za rok. Lukáš Mareček to je taky přišel. Číslo. A fakt, teďka si jako vybavu, že to byly krásné chvíle a bohužel jako je smůla, že stále ještě nebyly, a řekněme, přepsány nějakými hezčími chvílemi. Vlastně od té doby jsme nic a... U, nezažili. No. Jsme... Byl to čtvrtfinále Evropské Zažili jsme výhru jako pohár, po na kterou hmm. jako, kterou jsem velice, jo, tam jsem byl jako novinář, to bylo jako, co si fakt užil, <laughs> jako to bylo ještě za covid restrikcí, jak jsem tam byl jeden z mála a to mm. bylo super ještě s Kangou. Ale v, v titulu, poslední titulový sezóně jsme měli vlastně triple. Jo, byl ten super Mon pohár. Ne, to, nebylo to bylo poš... Česká pošta, Českou nebo poštu? Českou poštu. A pak, a pak po to, jsme dosekali Plzeň. 3-0, tím myslím, dali na letným. A to, a to, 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 to v pohádový finále bylo taky krásný v Edenu, jak tam jako Milan Petržela vlastně udělal. No, to. No. <laughs> to bylo. Tak to jsou přesně vlastně ty momenty, na které člověk potom vzpomíná jako s radostí. No? no, my taky. <laughs> <laughs> Marku byl si vždycky Spartan, rozhodl i tehdy srdíčko, nebo se do toho vžil až. No, abych se přiznal, já jsem jako nebyl úplně vyhraněný, nicméně musím teda říct, že uh, když jsem byl kluk a, a hrál jsem vlastně u nás ve Starý Boleslavi, kde jsem vyrůstal, pak brandý se, poté v Mladé Boleslavi a ačkoliv můj taťka je jako obrovský Spartán, můj brácha taky, ale nikdy uh, jsem neměl tu možnost, že, že by jsme jako, často jezdili, protože mě to většinou vlastně nevycházelo kvůli, kvůli mému fotbalu. Já jsem vlastně od mládí opravdu byl hodně často na hřišti a, a málo kdy mi to vycházelo. Až jeden velmi blízký přítel uh, s chodou okolností teda velký slávista, jezdil na Slavi. A uh, co jediný jsem s ním absolvoval, bylo, bylo tažení vlastně v roce 90 šest tuším v pohárech, hmm. kdy oni hráli ze začátku v Edenu, ještě starým, hmm. dřevěný tribuny potom, potom, na Strahově. A pamatuju si, když hráli právě AS Řím, Žiron Dembordo a já jsem na tyhle zápasy byl, ale, ale nebylo to tak, že bych byl nějaký velký fan, a spíš, že, že jsem s kým měl jet. Ale uh, právě tačka jako z bráchu mě hodně jsme se hodně špičkovali hodně, hodně jako že, že já jsem ten slávy stále, ale nikdy jsem to tak, tak neměl a samozřejmě uh, jakmile jakmile byla uh, tahle ta možnost jít do Sparty, tak uh, jsem opravdu tam prožil toho tolik, že, že ten klub mi prostě dokážu říct, že, že, do konce života jako zůstal v srdci a, a dneska to je jasně daný. Já samozřejmě těsně předtím, než, než, jsem ve Spartě končil, tak mě shodou okolností Slávě oslovila prostě, jestli, jestli, bych nechtěl, nechtěl jít tam, že oni teda zrovna byli ještě v takovém tom horším období, ale já jsem říkal, ať se prostě nezlobí, ať, že mi můžou dát cokoliv, protože to by prostě nešlo a, a, a díky, jsem to musel odmítnout a, a, tak, tak jsem to viděl, tak jsem to vnímal a tak to cítím. Ty jsi se dotknul, promiň Zdeň, Ne, kudu. já jsem chtěl jenom říct, že mnozí by se mohli od, tebe učit, no. <laughs> děti, děti, koukejte ne, sám, ne. se, Marko, ty jsi tady nakous jedno velký téma, poháry, byť udělám k tomu trochu to k oslý mustek. Uh, ty, když jsi přicházel do Sparty, tak Sparta byla nejblíž za asi posledních, můžu říct, skoro jako 20 let, lize mistrů nevyšlo před kolo se Želinou, ty si dostal v Poznani v tom jako šíleném zápase a ty byl hrozný ten leh. Já jsem úplně, tam byl takovej ten jejich stoper z Jižní Ameriky. Arboleda. ten byl fakt hrozný. On tam taky dostal, myslím, že ještě Libor Sionko dostal červenou a chci se tě zeptat, Želinu si nehrál, vidím jako tvůj výraz, nakolik klíčová podle tebe, teď když se díváš zpětně, tahle absence byla? Netroufnu si to říct, nakolik klíčová Nicméně samozřejmě do dneška mě to mrzí. Byla to, byla to, svým způsobem klukovina. S chodou okolností jsem byl vyloučený za potičku s tímhle tím mm -hmm. stoperem. Jako leželo to, nebo bylo to ve mně dlouho. Já jsem, já jsem samozřejmě pořád věřil, že, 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 to, zvládneme i, i vlastně bez země. Ale to se nepovedlo. Nedokážu říct, kdybych na tom hřišti byl, jestli by, to, jestli, by to bylo, jestli by to bylo jiné, ale ale, souhlasím s tím, že za poslední dobu to byla vlastně největší jako příležitost se tam dostat a, a já jsem v to celou dobu věřil. A, a, Pam, jestli si to pamatuju dobře, tak v odvetě vlastně nás chybilo, chybilo, poměrně dost na to odvetní utkání, že si pamatuju, že jsme zůstávali tady, měli jsme tady trénink v Praze a, a když to řeknu, tak jsme tam nejeli úplně v plný síle. No. Hmm, to bylo z i vlastně, že jo, na tom domácím utkání tam Jarda byl, že je skoro všechno, že ho chytl jako Robertu Mrázovi, Ten přímá krásný, že oleho tam běžel sám tam na branku. Tam byl tam opravdu jako, že stačil ten jako butterfly efekt, jako těch motýlých kříd, aby se stáhl. Ve mně teda víc jako. Mě teda víc, víc vadí to, ta prohra domácí z CSK Moskva, teda upřímně. Jo, to mám v hlavě víc. A to, samozřejmě, protože jsem to víc že tam jsem byl. To osobně. se chci taky jako zeptat, nerad otevírám starý rány. Vím, že jako našli jsme si vyložení, že si dostal ve Spartě tři červený, ta poslední byla pak v Plzni na konci. Asi se chceme zeptat jako na tenhle ten zápas, kde jsme taky vedli 2-0, Krajda s Fatahem dávali gol. A já to třeba zeptám se otevřeně, já to do dneška vnímám, takže nás tam jako rozhodčí vyloženě zařízli. To bylo jo, chrý, protože to bylo jako, aspoň nám to tak připadalo trbu, nevím, jak to ty vidíš zpětně, už se asi o tom mluvit můžeme vzhledem k tomu, že Rusien tak jako v pohárech nepotká člověk. Mm. Jako do dneška to vidím úplně stejně. Uh, myslím si, že, že to bylo ovlivněné utkání, nebo minimálně tímhle momentem. Uh, moc dobře si na to pamatuju. Uh, byl, to, byl to Brazilec ve, slu ve službách uh, vlastně CSK, uh, Pravej Bek, a ten se vlastně i potom usmíval a ještě vlastně byl jako poplácaný po zádech, že to, že to udělal chytře. Uh, pamatuju si, že jsem pak měl jako i výměnu názorů. S Panem Kurešem z Pravidlový komise tady v Česku, který mi vysvětloval, že opravdu uh, že jsem já šel do skluzu jako uh, větší intenzitou než on. Uh, ne, nemohl jsem se s tím smířit. Prostě ne, uh, přišlo mi to, že, že, to byl, že to byl vzájemný stejný souboj. Uh, on on z, jako využil té situace, začal, začal tam řvát a podobně, a já, já, to tak nevidím. Já si myslím, že, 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 to, byl, že to byl vlastně stejný souboj a že, že, jsme byli poškození. A, a... Promiň, že do toho skáču. Já si teda myslím, že největší kradež byla teda to, toho Lafaty, pardon, gol Lafaty v poslední minutě se ale to už by nic nezměnilo, protože to bylo ještě, že my jsme hráli 2-2 v Moskvě, to jsme taky vedli 0-2. No jo, jenomže, jenomže tam, tam, byl nejdřív odpískaný osad, jestli se nepletu, a potom byl gol a faty odpískaný. Ale to by, by bylo stejně 3-3, jakože to by nic neměnilo, my jsme okay, prohráli 2 tři, tam Zagoje dával 10 minut před koncem. To ještě platilo vlastně po uh, goly Jo, sorry, sorry. Jo, jako ono by se ni nic nestalo. myslím, že to, co myslíš ty jako gol a faty, Nebylo to někde na Kypru s Apoelem? Myslím, ne, jako... to byl doma. Ne? Jo? Taky Jo, okay. ale tam jako bylo to divný. Já si myslím, že tehdy jako paradoxně, to se zapomíná, jsme hráli jako skvělý fotbal. Že jo? Tehdy trenér šťastný vymyslel ten systém 3-5-2. Tam byl kadeř zleva kosté, se se nepetu a to jako útočná dvojice. My jsme to hráli jenom v Evropě. Láďa Křičí s Fatajem, což bylo jako na tu dobu hrozně inovativní. Jo. A tehdy, jako, já nevím, koho bychom mohli dostat v tom dalším předkole, to už jsem jako zapomněl, ale vlastně tehdy mě to jako mrzelo, protože tam to bylo blízko a tehdy nás zařízla. A to se nestalo jenom nám, to se stalo, že jo, i jako Slávy s Dynamem Kiev jo, v těchto těch předkolech. Takže je to takový, ne, kaňka. No ale Další otázka, ještě další. ještě nosuvka, že co mi vadí, co jako někdo jako moc neřešil, to bylo po zápase, to si pamatuju do teďka, to bylo poprvé na poslední, co jsem něco hodil na hřiště. To mi bylo kolik, kolik mi mohlo být, 14, 13, já ah, nevím, to je jedno. Mm. Ale pamatuju si, že po zápase, co oni postoupili, co postupil CSK Moskva, tak oni tam běželi dva, tři hráči ke, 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 kotli, nebo směry ke kotli, mm. jak bylo D32, D30 a tak dále, a sektor. A hodili tam sklus a to bylo, to bylo, já nevím, 15 minut po zápase, něco takového jako poloprázdné tribuny a sklouzli se tam po těch kolenou a to, to byla mela, tam lidi řvali, bo šílený, mě úplně, mě úplně a jsem hodil tu petla. To, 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 to bylo, se ale to fakt nedělá, ne. jako, to jsou nějaké jako nepsané pravidla, to, to, se nedělá. To bylo jako... To bylo výsměch, to, to, mi, to mi vadilo nejvíc. No. Marku, ještě už nebudeme otvírat další jako starý rány, uh, ale mám i jako pozitivní, když jste vypadli s Malmé. Potom jako nešťastným zápase. počkej, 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 nech, nech mě <laughs> Počkej, dokončit. Když jste vypadli s Malmém, potom jako za zápase ve Švédsku, který už nechci jako připomínat, uh, tak se jednalo o budoucnosti trenéra Lavičky. Uh, zmiňovalo se všechno mocný, že odejdeš ty, že odejde jako kouč Lavička, všechno. Nic se z toho nestalo. Sparta to podržela a vy jste udělali ten titul. Mám dvě otázky. Uh, nakolik obecně tyhle ty jako krachy pohároví. měnili atmosféru v klubu i vlastně jako u vás hráčů a nakolik tohle to bylo tak specifický, že jste se kousli a pak jste jako tou ligou projeli jak nůž máslem? Hm. Tak jako jednoznačně to ne, nebylo nic příjemného, byly, byly to těžké chvíle v ten daný moment a nám vlastně nezbývalo nic jiného, než že jsme si řekli teď se prostě fak jako kousneme a, a ukážeme v té lize, že prostě fotbal hát umíme. Uh, nicméně tohle to jako si pamatuju taky velmi dobře, my jsme to tam měli rozjetý fakt jako dobře, nepovedlo se to, ale řekli jsme ne, my teďkonc prostě jako pojedeme a, a ukážeme všem, ale chtěl bych zmínit to, že po takovémhle neúspěchu Opravdu to jako není příjemný. Ten, ten tlak je veliký, ať už ze strany jako médií, fanoušků, a je to prostě jenom, když to řeknu pro ty odolný typy, kdo se, kdo se z toho jako nepodělá a hele, jdeme na ten další zápas a jdeme ho prostě zvládnout. Ačkoliv prostě člověk počítá s tím, že přijde na ten stadion, lidi samozřejmě bude nějaká reakce, uh, že se nepovedlo něco, s tím se počítalo, že se, že se zvládne. Takže. Uh, Není to jednoduchý a, a jenom, jenom si myslím, že ty hodně odolný tohle to zvládaly. Ale když to vydržíš, tak se to zlomí a přijde úspěch. To se naštěstí povedlo. A vnímal jsi v té době nějakým způsobem sociální sítě, jako tlak ze sociální sítí, nebo to bylo vyloženě novinařina? Já si myslím, jestli si to dobře vybavuju, tak uh, tam to vlastně jako všechno teprve začínalo, jako hmm. sociální sítě. Uh, nechci kecat nesmysly, ale, ale já myslím, že, že to bylo zrovna jako... V začátcích no, instagram Facebook, no, Facebook a podobné věci. Jako, takže hmm. uh, třeba, co mě se týká, tak já jsem to absolutně jako nevnímal. Já jsem to nepoužíval do, do dneska nepoužívám jako Facebook ano jsem na Instagramu, ale, ale v tu dobu jsem to absolutně nevnímal. Já jsem vlastně i se od té doby naučil nečíst prostě noviny, protože uh, ať, ať je to, jak je to v té spartě to je hodně, hodně složitý a, a kdo se v tom hodně patlá, tak o tom může si myslím jenom dostat dolů, takže já jsem, já když jsem se vrátil z Anglie, tak vlastně z začátku, když jsem jezdil, jezdil z Mladé Bolesami na trénink, tak jsem si vždycky ráno koupil kafe, koupil jsem si noviny, přijel jsem do kabiny, přečetl jsem si, přečetl jsem si noviny a, a po jistý době jsem to přestat, přestal dělat, protože ať už jsem o mě samotným, tak, tak obecně o nás jako o týmu se v té době nepsalo úplně, úplně pozitivně a, a, nechtěl jsem se sebe mrskat tím, že bych, že bych tohle tam, tam čet a snažil jsem se soustředit spíš jenom na to, co dělám na tom hřišti a, a, co se snažím dělat pro ten úspěch. Hmm. Přesuníme pře, si do léta 2016, to byl zápas domácí na letný, Sparta a Stěhová Bukurešť. Stěhová Bukurešť, děkuji. FCSB už možná tehdy, to je jedno. možná už jo. A týdno. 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 A jsi, to je jedno. To jedno. tehdy si, to byl tvých posledních 27 minut za Spartu, co tehdy rozhodlo pro tvůj návrat do Mladé Boleslavy? <laughs> rozhodlo to, že vlastně vedení v čele, v čele s hlavním, hlavním trenérem šťastným mi naznačilo, že uh, nebudu dostávat tolik, tolik prostoru na hřišti a zároveň teda bylo dodáno, že, že mě nikdo nevyhazuje, že můžu ve Spartě zůstat dojet smlouvu, ale že, že, nebudu, že nebudu asi moc nastupovat, protože v té době se vracel Tomáš Rosický a bylo mi vlastně jako vysvětleno, že, že bude preferovaný on, ačkoliv i když s ním jsem se bavil, tak, tak jsem věřil, že bychom mohli, mohli být i spolu na hřišti, že, že by to nemuselo být tak, že hraje buď jeden, jeden nebo druhý, ale, ale, bylo to vyhodnoceno takhle a, a já, než abych seděl a, a pobíral tam uh, jako nějakým způsobem smlouvu, kterou jsem tam měl, tak jsem se rozhodl proto, uh, že, se, že, se, vrátím do mladý Boleslavy, která o mě jako jevila zájem a chtěla, abych byl na hřišti a ne, ne abych byl, ne abych byl uh, na lavičce nebo, nebo, i na tribuně, což vlastně jsem se dozvěděl na sportě, že by se mohlo stát, že bych v nějakých utkáních třeba šel i na tribunu. A, a to pro mě nebylo. Já jsem řekl, že, že, že si myslím, že mám na to ještě, abych na hřišti byl. To nimi, Kdyby... Jestli se nepletu, tak ty jsi podobnou situaci ale zažil uh, i za lavičky, jestli se nepletu. To si vzpomínám, že ty si dával úplně haluzní gol proti Jablonci. My jsme se hádali, že to bylo proti Mladý Boleslavi. Já slavý, jsem říkal ale... proti Jablonci. Ten, výjet, proti jo, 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 jo. ten, ten centr na tři dva, že? Oh. To center oh. na 3-2. Byl to center nebo to byla <laughs> Byl to center. A Myslím, já si, že, že jsem to zmiňovali po zápase. Ne? Jo, možný, to je možný. To já, jsem, já jsem byl na výjezdu tehdy a Pepa Hušbauer tam dával dva nádherný góly, že jo, ten na 4-2 neskutečným solu. A já si pamatuju, že tehdy, já, promiň, klidně nemusíš odpovídat, jestli to je nepříjemný nebo ne, já se totiž moc nevybavuju, ale pamatuju si, že to bylo takový jako nepříjemný téma pro tebe jako obecně Sparta a další působení ve Spartě, protože jestli se nebyl to, tak jsi tam měl nějaký problém v rodině nebo se smlouvou, něco takového dohromady se to myslelo. A pamatuju si, že právě tam vznikla situace, že se řešilo tvoje prodlouží smlouvy. A nakonec to dopadlo. Tak úplně vlastně, když to vezmu od začátku, tak nějaký můj konec ve Spartě se probíral hodně dlouho, ať už ze strany médií, že jak je vidět, prostě oni mají velký vliv a, a psalo se, že brzdím hru Sparty a podobně, což vlastně já jsem vnímal jako úplně jinak, ale, ale bylo, bylo, to velký téma. nevím, jak to bylo vnímáno jakoby na vedení Sparty, ale, ale v tu dobu jsem tolik nenastupoval. právě místo mě dostával víc času na hřišti Lukáš Mareček a trenér Lavička v té době s si myslím, nebo i jak jsme spolu komunikovali, že mi říkal, že že prostě tomu týmu pořád mám co dát, ale, ale že se tam právě řeší tohle z toho a, a chodil jsem spíš jako stídající hráč. Uh, to, co se stalo v Jablonci, uh, s tímhle tím nemělo úplně nic moc společného, protože uh, vlastně my jsme byli na, na hotelu na Břízkách v Jablonci před utkáním a ten večer já jsem se dozvěděl, že, že můj brácha odjel do nemocnice se srtečnýma problémama a já jsem vlastně nevěděl, jak on na tom je. A de facto skoro celou noc jsem nespal. Ještě dneska, když o tom mluvím, tak mi z toho není moc dobře. A nebyl jsem úplně moc jako nachystaný na to utkání, nicméně uh, nechtěl jsem jako nějakým způsobem ovlivňovat tým a podobně, takže jsem byl normálně v roli jako náhradníka. Když jsem na to ještě přišel, dal jsem ten halus gol, tak uh, se to ve mně fakt hodně pralo, protože jsem vlastně v té době pořád nevěděl, jak na tom je. Nebudu zastírat, samozřejmě tam bylo i trošku to, že, že mi je jako naznačováno, že, že bych asi měl skončit, že tomu týmu nemám moc co dát, ale ten základ toho všeho byl byl ten stav vlastně mýho bráchy, a ne, a že jsem nevěděl, jak na tom je. A, a musím říct, že i do toho utkání jsem se necítil úplně moc dobře, protože opravdu jsem jako skoro vůbec nespal a necítil jsem se dobře jako ani psychicky, ani fyzicky. Takže to bylo. A já si myslím, že jsem tam šel i na nějakých. Já nevím, třeba 10-15 minut, že, že jsem tam nebyl ani na konci tohle tak bylo dlouho to. na tom hřišti, takže uh, bylo to pak samozřejmě vykládáno trošku jinak, že to je nějaký můj protest proti spartě, ale. ale tak to, tak to prostě nebylo. To už novináři to pak hned, jako, když neznají ten background, tak to rádi překroutí, že jo? najdu tam to negativní, protože se to pak rádo čte, ale myslím si, že je potřeba, aby si lidi, fanoušci, všichni uvědomili, že když se koukají na těch, řekněme, 22 hráčů, jak tam pobíhají, dělají tu nedělní sobotní zábavu, takže to jsou pořád jenom normální lidi s normálníma problémy, platí hypotéky, mají zdravotní problémy, rodiny a tak dále, takže podle mě občas je potřeba trošku se uklidnit s tím, a s tím tlakem, řekněme. Na, na, sportovce obecně. Já yes. si myslím, že nejsi žádná výjimka v tomhle. Stavu. Přesně tak, takže jako naopak my, když tě jako vidíme, i když jsme viděli třeba Jardu Zeleného a tak dále jako proti sobě, tak až si pak jako člověk uvědomí, že jako vlastně jedna věc, co jsme se jako naučili, že jste jako normální lidi. S masákostí. S masákostí, no. ne, opravdu, a že... ta pravačka, ty vete. <laughs> ne, vete, <laughs> to, je to zelata, nemáme. <laughs> Ale mimochodem, jako já mám podobnou příběh. Já jsem o tom kdysi psal, jsem byl za Tomášem Vacíkem v Sevě, tak on měl, to se jako můžu říct, on to mluvil, jsem se na to vzpomněl, protože Máš mi bez frází. Ono to mluvil, že když hrál s Reálem Madrid, tak měl jako ženu a holčičku v nemocnici. No. Jo. A on, a on, mi vykládal, že prostě o se musel jít na záchod jako brečet úlevu, protože zjistil, že se jako úplně v pohodě. A paradoxně oni tomu reálu dali trojku a on vychytal jako fantastický čistý konto. Prostě, jo. A tohle myslím si, že je hrozně důležitý, protože u spousty, u spousty vlastně těch sportovců vůbec nevíš, to se ti odehrává úplně mimo. A jasně, ty to máš v pracovním životě úplně stejně, ale nekoukají na tebe úplně jako desítky tisíc lidí. No. Nevíš. Marku, Sparta v létě vsadila na Briana Priského. Je na konzervativní české lize nebo ligové scéně cítit, že zde někdo působí zvenku? Cítíš to i ty? Tak vnímám to, samozřejmě vnímám, vnímám dění ve Spartě, uh, sleduju to, uh, pár kluků jako tam samozřejmě ještě je, s kterými jsem v kontaktu třeba, ale Jo, a i samozřejmě během těch utkání je to, člověk tam poslouchá, poslouchá tu angličtinu, pak si říkám, jestli vlastně vůbec tomu všichni jako rozumějí, třeba, co po nich chce, ale na mě působí jako velký sympatiák a samozřejmě myslím si, že přines něco svýho a netradičního a uvidíme, co přinese budoucnost. Řešili jste to i v kabině? To zas úplně ne, ale samozřejmě člověk se baví o tom, že, že uh, ta kabina je hodně mezinárodní, jak to tam jako asi funguje, ale do toho zas úplně nevidím a hlavně se potom nepídím, jako to není, není moje starost, spíš jenom zvenčí. A můžeš pro zajímavost říct, s kým jsi ještě v kontaktu s party? S Pavlasem? S Pavlasem si občas napíšu. Už je on, uh, s Mírou Barankem, uh, ano, uh, Vašon, uh, Teď už teda samozřejmě to není aktuální, ale, ale byli jsme v kontaktu vždycky hodně s dočkem. jelikož jsme spolu bydleli i na pokoji. Ježíš, nechci na nikoho zapomenout. Já mám hodně blízko kládě k staršímu, s kterým jsme toho zažili taky spoustu. Ten tam je teďko teda za vyvrhela, ačkoliv nevím, z jakého důvodu. Nicméně s tím jsem hodně v kontaktu a ten výčet asi asi bude pomalu končit. Možná ještě Julda. Než, než odešel jako S Juldou, s juldou jako když se potkáme, jak se pobavíme, ale ale nezůstali ne, ne jsme v kontaktu, že bychom se jako volali nebo psali jako s těma, který jsem teďka zmiňoval. Co vlastně říkáš na to, že Vašon se stal asistent své týmu? Mentor. Mentor, mentor by To je fakticky asistent. Hmm. Jo, jo, tak jako on, on do té role tak nějak jako si myslím, se jako propracovával průběžně. Já, co jsem měl informace, jelikož chodím za, za gardu z party, tak, tak se ta potka, jsem se tam potkával často s Míšou Hrňákem, tak mi říkal, že jako ho musí pochválit za to, jak tam funguje, jak tam, jak tam vystupuje. A nějakým způsobem si tu, tu, cestu tam našel, zakotvil tam, já mu to jenom přeju, jako je, to, je to hodný, kluk, jako samozřejmě má nějakou imič, ale, ale když ho člověk pozná, tak je to opravdu hodný kluka. A sám jsem jenom zvědavý, jak se s tím popasuje, jak mu ta rola sedne. Máš ty v sobě nějakou takovou ambici stát se asistentem, trenérem, cokoliv? Nemyslím si, nemyslím si, že na to jsem vhodný kandidát. Zkoušel jsem chvíli pomáhat s dětma a samozřejmě, ačkoliv by třeba člověk jako to chtěl dělat, tak si myslím, že k tomu prostě nemám úplně ideální dispozice a, a touhle cestou já se asi s největší pravděpodobností vydávat nebudu. Ta práce s těma dětmi mě zavolala, protože někdo teď nedávno říkal, běhalý z party, že trénoval děti, že to zkoušel ale že to nebylo. Kdo to? Řepka, to byl řepka. Bylo vlastně řepka. Říkal, že, že to, je, že to je hrozný. Jak to vnímáš ty? No, já jsem samozřejmě pomáhal jako u svého syna, jo, takže jsem okay. tomu měl trošku jiný vztah. Nevnímám to tak, že to je hrozný, ale, ale prostě říkám, nemyslím si, že, že, proto jsem jako stvořený. Ale já si myslím, že to tu mám nejvíc co říct, já protože já stále ještě trénu prsky. A to s fotbalem jako po nějaký level třeba řekněme po velký hřiště, takže už 14, 13 jako s fotbalem nemám moc společnou, musíš být v podstatě dovednostní kouč, musíš být pedagog a mít trošku taky nervy nějaký s ním a řekněme trpělivost to je vlastně úplně jako něco jiného, než to si představujeme pod pojmem trénování fotbalu. No. Já to Teď. vnímám jako a tím, že vlastně jsem v Mladé Boleslavi, žiju tam a když mám čas, tak navštěvu všechny možné kategorie uh, věkový a jako říkám, navnímávám to, jak to funguje, rád se na to podívám, zajímá mě, když tam je třeba někdo šikovný, ale, ale, abych u toho byl den na to se necetím. Je to tvý jo? No, tak já jsem asi tomu asi není co doplňovat, no, ta, ta zkušenost s tím trénováním to asi úplně fakt není pro každého, protože um, nevím, jestli to je přímo o vlohách, ale o tom, co chceš po kariéře dělat. Vidíme, že třeba Bořek dočkal si dává pauzu a ani zatím neproklamoval mediálně, že se bude něčemu věnovat, teda aspoň my to nevíme, možná ty v zákulisí budeš vědět něco víc a samozřejmě a chtě nechtě i, i, tvůj konec na fotbalových trávnicích se, se, blíží a, a, myslím, že na rozmýšlení, ale ještě máš chvilinku. Uvidíme. <laughs> že vlastně jako takže spíš už už ne, ale jenom, že vlastně jako je to strašně zajímavý, jak ty různý fotbalisti, některý se vrhne úplně hned, anebo se na to připravuje. Mikal Arteta se na to připravoval už jako ke konci kariéry, a pak když jsme byli u Lafyho. a Lafy byl vyzenovaný, vyčilený, spokojený, se ženou, s dětma, má to vyřešený. Jako, jo, aby... jestli, jestli existuje definice zenu, tak je to David Lafie, to, jako ten, bylo, byl jako ten byl jako fakt spokojený. Ale on jako úplně z toho fotbalu nezmizel, že jo, tak On nezmizel, tři... ale víš tři... jako. jako... Uvidělo se to, aby mu to bylo Tě... jako ale... řadou... pohodlný tělo. Ale, ale bylo vidět, že je opravdu jako spokojený. Jak by to mělo být? A to bylo fakt strašně bylo, hezký, strašně jako vidět. Tak jednou, až to přijde, tak jenom budeme doufat, že budeš úplně stejně spokojený, jako na Uh, ne, ne každej je Petr Čech nebo Pavel Nedvěd, že naskočí uh. na do top jako levlu řízení klubu. Tak taky Pavel Nedvěd už, aby jako nenaskočili nám za chvilku, bohužel. No. <laughs> je vůbec nějaký hráč, který si potkal ve Spartě jako soupeře a byl, mrzelo tě třeba, že jste, že jste nebyli spolu v jednom drezu v Rudim? No napadnou mě jako dvě jména takhle z fleku. Uh, pamatuju si, když jsem byl ještě právě v Mladý Boleslavi a ve Spartě byl Honza Šimák, uh, což byl vlastně geniální fotbalista z mého pohledu. A na to jsem jako koukal s otevřenou pusou, co uměl a co jsem i vlastně slyšel od kluků, od, od jeho spoluhráčů, tak uh, s, s tím bych asi samozřejmě uh, si rád jako kopnul. A zmiňoval bych asi Tomáše Rosickýho, ale, ale toho jsem potkal aspoň chvilku jako v Nároďáku, takže tam jsem teda doufal, že když se vracel, že bychom, že bychom spolu mohli hrát, ale, ale, nevyšlo to. Nicméně toho jsem aspoň chvíli zažil jako v reprezentaci. A druhý uh, je samozřejmě Adam Hložek, který na mě jako soupe zapůsobil dlouho, uh, když jsem ho neměl jako možnost vidět naživo, ale jenom jsem jako viděl v televizi nebo jsem o něm slyšel, tak, tak jsem si říkal, jo, jako šikovný asi to, ale když jsem ho fakt viděl, tak si myslím, že, je to je opravdu velký talent a, s, tím bych, si jako asi taky uměl představit být v jednom týmu. A taky vám dal ten gol v 93. minutě doma. No, ještě ke co, třeba takový Gelor Kanga? No, tak jako to, jsou typy, jako který tou Spartu prošli a aniž bych v té kabině byl, tak jako s venčími nepřišli úplně jako uh, sympatiaci, s kterými bych jako s radostí sdílel kabinu. Takže. Hmm, to je zajímavý. Fotbalově možná, jo, ale, ale myslím si, že to, co bylo kolem, o to hmm. bych asi nestal. A nejde jenom o to, uh, jak vycházíte jako na hřišti, ale určitě i v té kabině. Jo, rozumím. No mě právě zavolalo, mě právě jako jsem si vždycky myslel, že Kanga bude jako docela jako pohodový typ, když chodí v pantoflích na Bora Mercedes a No, tak to právě nejseš úplně pohodový typ. to se již trošku podiví. <laughs> <laughs> tak musíme taky při, přihlédnout k tomu, že Gelor Kanga byl vychovávaný v jiných podmínkách a naše středoevropská kultura je diametrálně odlišná než rovníková v Gabonu. To ano, a... ale zase jsem měl možnost potkat kostu, který jako Opravdu. Toto už uh, se hodně na jihu. Uh, jasně, ale, ale jako říkal nám, v, v jakých podmínkách prostě vyrůstal hmm. uh, slamy a podobně, kdykoliv jsme měli možnost, možná vám to říkali David Lafata, po sezóně jsme mu vždycky jako se snažili dát uh, kopačky, nějaké oblečení s, uh, s, s přivesem z domova a i po dětech a podobně a, on, on, to tam vozil, takže, takže nemyslím si, že měl úplně jako pohodový, pohodový uh, dětství nebo, nebo, ten vývoj jeho a, a ten uh, jako vystupoval, fungoval v té kabině opravdu trošičku jinak asi, i když Kangu jsem nezažil. Můžeš ještě jako teorie, podle mě to jako tím, jaký měli jako oni rozdílný zahraniční angažma, zatímco Kostík byl, on se potuloval po nějaké nižší soutěži, byl v Polsku, v Lubinu, tak to je přece jen jako to je, Polsko je nám hodně blízký, proto i pak byl dobrý ten přechod sem a zatímco Kanga hrál ve Zvezdě a v Rostovu. Což jako Srbsko je, řekněme, hodně specifický, speciálně jako fotbalové a Rostov podle mě… Já samozřejmě nikoho nesoudím, já jenom jo, jsem ale... odpovídal na to, s kým ne, bych ne chtěl být třeba na hřišti nebo v té kabině a říkám, mi to pohled jako zvenčí, nezažil jsem ho osobně, třeba bych na něj změnil názor. Jo, v pohodě, jako já si myslím, že ho zase jako chtěl jsem ho trochu hájit, protože jako podle mě tě hodně jako determinuje to jako okolí jo, prostě kluk z Afriky, z chudých poměrů, a když prostě pak jako přijedeš do Ruska, do Srbska, tak je to jako trochu jiný. Jo, Bělehrad je ještě me, jako metropole. Jo, takže myslím si, že i toho muselo jako ovlivnit a tím ho jako hájím, že říkám určitě jako strašně málo, kdo je jako v jádru zlej člověk a myslím si, že jako ať jako Kanga, nevím, Kosta, Chorín, Gade, Deli, jako, co mě jako napadne, jako nikdo z nich nebude v jádru špatný kluk. Já, opakuju, já nikoho nesoudím. Jo. Jasně. Hm. Jasně. Ale Kosta, jenom bych mohl jen poslední věc ke Kostovi, tak on má tu svou akademii, že jo? Jak si zmiňoval kopačka a podobně. A tam je pěkný to, že, že se o ty, o ty, kluky prostě stará, no? protože jestli jsem proto taky tam vyložený název té skupiny města, čeho se vesnice Geto se to přesně jmenuje, že jo, jestli se nepletu a to je jedna z nejchudších částí a jestli se nepletu, tak uh, on tam vychovává ty kulky a mají tam nějakou školu, že spolupracují s nějakou školou. Super, mi se to hrozně líbí, ta iniciativa. Pojďme dál, pojďme zpátky do minulosti ještě dál. Uh, zažil si mnoho trenérů ve Spartě, ale mě by zajímalo konkrétně spojení Pepi Chovance a Martina Haška. <laughs> Spousta, <laughs> budou asi dobrý vzpomínky. <laughs> uh, Jedno se o nezvyklý model, generální sportovní ředitel, pardon, manažer a trenér, jak jste to jako hráči vnímali, tohle spojení? Tak v Česku to byl nezvyklý model, v Anglii jsem to zažil jako, taky tam byl manažer, ale, ale ten na to ve se jenom dohlížel a, a měl vlastně dva kouče, který vedli ty tréninky. Samozřejmě hlavní slovo měl on. Tady se to nastavilo nějakým způsobem, jakoby bych řekl, západním stylu, ale, ale do té doby to nebylo moc asi výdaný. Nicméně uh, bylo to, bylo to specifické, bylo to jiný, než na co jsme byli všichni zvyklí. Trenér Chovanec často, nebo v tu dobu GSM, jak se nazýval často vlastně, když jsme trénovali na spodním hřišti na letné, tak, tak stál na těch schůdkách vlastně vedle McDonaldu a sledoval to spíš z výšky a, a trénink vedli asistenti. A on pak vždycky jenom zasahoval do toho, když se mu něco nelíbilo. Nevím, jak to měli rozdělené kompetence, když se bavili o sestavě nevím, o tréninkovém procesu a podobně, ale nebylo to nic jako, co by se nějak vymykalo. No, dalo se v tom nomé fungovat, akorát to bylo nezvyklý tady na české podmínky. Ona tahle situace se potom opakovala znova. David Holubek a Tomáš Požár? Ne, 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 ne. To, bylo, to se opakovalo s Jardou Hřebíkem. On mi to, on mi to jako zmiňovali pan a, Hřebík, ale... a pan Hřebík a zase pan Hašek, no, znovu hmm. Znova byl Martin Hašek, okay, tak se zmiňovalo a tam to, nevím, jako pro nás to bylo jako takový fundy, aspoň jako můžu, nevím, jestli jak to vidí Vítěz, ale pro nás to bylo takový, že jsme vlastně jako nevěděli, kdo to vlastně jako řídí, kdo má jako kompetence. Jo. Takže i proto jsme se jako na to zeptali. Tak když nejsi na denní bázi v tom klubu, tak hmm. to bohužel jako zvenku nepoznáš. No. To, co se zdenku zmiňovala ty, tak to bylo problém s tím, že pan Licence. trenér Holbek neměl profil licenci a musel ho v rámci pravidel fačru, respektive LFA. Uh, za, zaštiťovat někdo do už profil. To samozřejmě dodal, kdyby mě Michal nepředušil. <laughs> <laughs> Ještě by mě zajímala jedna věc. Řekněme, nějaká, jak vnímáš podporu, řekněme, v uvozovkách normálních fanoušků, to setkávání s nima. Často jsi byl v kontaktu s Davidem Novotným. Hm. Pomáhalo ti to nějakým způsobem? Jako vyrovnat se třeba s tlakem ve Spartě? Tak zrovna jako s Davidem máme jako skvělý stách, bylo to fajn se s ním potkat. Samozřejmě, kolikrát on mi řekl nějaký svůj náhled na to, viděl to občas jinak než, než já nebo, nebo my v kabině ale ve směs uh, jsme se vždycky jako snažili dojít k tomu, že vlastně uh, ať on i, i my vlastně to vše vlastně se snažíme dělat pro, pro úspěch toho, toho, týmu, toho klubu a jo, já jsem, já jsem tohle měl rád, my jsme měli zavedený, že jsme, že jsme chodili společně na oběd vždycky Jednou, jednou, vždycky vybíral podnik a platil on, po druhé jsem to zase měl na starosti já a jako samozřejmě tohle, tohle, bylo fajn za mě jako jenom dobře a potom i, i, občas jako bývala setkání jako já nevím, jestli to bylo přímo jako jenom pro permanentkáře klubu, nevím jak to je teď v dnešní době, ale, ale bylo zajímavé slyšet názory lidí, i když to kolikrát nebylo třeba jenom pozitivní, ale, ale ta konfrontace, vlastně za mě to bylo jako v pořádku. V minulém díle, nebo v minulý epizodě byl hostem Tomáš Malý a on sám zmínil, že ze sezony 2013-2014 si patřil k jedním nejlíp, nejlíp kondičním připraveným hráčům a Prozrať nám, co je nějaký takový tajemství té fotbalové dlouhověkosti jako v uvozovkách. <laughs> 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 Samozřejmě neumím odpovědět, ptá se mě na to spousta lidí. Uh, nicméně, co se týká uh, fyzické připravenosti, tak si myslím, že to je hodně, hodně o genech, o tom, o tom co má člověk je vlastně jakoby vrozené, hozené do vínku je vtipný, měli jsme tam jednu dobu takové testování, kdy, kdy vlastně nám nějakým způsobem vlastně technika, moderní technologie měly, určovat momentální jako biologický věk, který by nám vlastně měl odpovídat. A já, ačkoliv jsem byl kolem 30, nebo mi bylo, tak tak pravidelně mi to vycházelo, že jsem nějaký 20-letý mladík. A na základě toho my jsme měli i docela upravované jako, uh, tréninky. tréninky, že třeba den po utkání podle toho vyhodnocení někdo trénoval víc, někdo míň, někdo dokonce absolvoval jenom procházku a do dneska nezapomenu, že vlastně v Rakousku na soustředění se to stalo, že já jsem odehrál utkání a druhý den jsem měl jít ze skupinou, co vlastně neabsolvovala utkání, byl to takový zátěžový trénink. A Láďa Kričí v té době, nedokážu tak on je vlastně o 10 let, 10-11 let mladší jak já. Takže v tu dobu mohl být třeba nějakých 18-19 let. Tak mu vyšlo, že já nevím, má věk 40-letýho chlapa, <laughs> že uh, ten, se, ten se šel procházet kolem říště a, a my jsme tam trénovali a to teda byl ještě to teda byl ještě tuším uh, s náma i řepa a ten teda hodně špačkoval. Když no. <laughs> viděl, že, že se tam prochází okolo. No. Do dneška se o tom jednou začas jako pobaví. A Láďa že asi nešpačkoval zpátky. <laughs> to ne, ale samozřejmě bylo mu to nepříjemné. On by s radostí šel trénovat, ale, ale oni řekli, že to takhle prostě jako je, a, a je. My už jsme, už jsem ti to vlastně říkal před natáčením, ale Malas tady říkal, že jako do dneška ten váš jako titulový kádr ukazuje těm klukům dneska a říká, hele podívejte se, tady ty, a ty kluci měli jako natrénováno, naběháno všechno a byli to úplně ty stejný stroje, jsme ty stejné testy, pojďte, jako to přece dáte, jako Matěja a Klafata a tak dále, že? Já myslím, že kondičně jsem byl jako připravený vždycky dobře. Říkám. Myslím si, že, že to je svým způsobem prostě jako to mám daný, ale uh, nikdy jsem s tím neměl problém. Tam vždycky bylo vtipné to, že jsme chodili na tu fakultu, tam nikdo nechodí rád, jo, protože to je běžíte do té doby, než, než prostě vyplivnete, tak uh, vždycky bylo, až ti, až ti, bude 30, tak už nebudeš muset jít, když mi bylo 30, až ti bude 35 a furt se to posouvá, do dneška na tu fakultu chodím a, a snad bych ani nechtěl počítat, kolik, kolik, těch testů jsem tam absolvoval. ale ty jsi teď prodělal vážní zranění a chylovky. Jak ty jako přistupuješ ke svýmu tělu obecně v rámci tréninku? Mm. Nějak zvláštně. Nedělám nic, nic, co jsem dřív nedělal. Je jiný co, že se té achilovce musím trošku věnovat před každým tréninkem a utkáním. Chodím, chodím vlastně k masérům a aby mi to svým způsobem nějak trošku jako lehce uvolnili, prohřáli a abych do toho, do toho tréninku šel a měl to trošku uvolněný, protože má to tendence jako tuhnout. Dbáš na jídelníček? S tím v tvém věku? Samozřejmě, jako člověk se musí hlídat a o to víc, prostě kam, kam, to, kam, ten fotbal se ubírá. Jak jsem tady taky zmiňoval, vlastně, je to tím dál tím těžší. Ale Říkám, nedělám nic nic extrémního, co bych nedělal celý život, a ne, nehledám v tom žádnou vědu a, a snažím se fungovat tak, jak, jak uh, po celou dobu, co jsem, co jsem vlastně fotbal hrál. A změnilo se ve fotbale kolem tebe za těch, řekněme, na celých 20 let tvé kariéry něco tak výrazně, že by si si řekl, že tento trend už nehodlám stíhat, sledovat? Hodně, hodně se to změnilo. Takže já, když jsem začínal vlastně v dospělejch, tak uh, tam opravdu. Možná jsem vždycky na špatné straně jo, ale, ale když, když, když já jsem byl mladý, tak to bylo takovýhle. Možná jeden mladý může být s náma tady, a všechno byli takový starší hráči, co to měli na starosti ten tým obecně, jako, jak v té kabině, tak na tom hřišti. Moc se příležitost mladším hráčům nedávala. To byly, to byly výjimky, ty týmy, co si to dovolili. A teď je to zase naopak, že teď všichni chtějí dávat přednost mladým, šanci mladým, aby se ukázali, aby se případně mohli zhodnotit, prodat. A já jsem vždycky na té druhé straně, takže, ale spíš, spíš jsem chtěl říct to, že dřívávající se hodně dbalo na to, co kdo, co kdo udělá na tom řešti, co kdo umí s balonem. A dneska to jsou ty fotbalisti ve směs atleti. a hodně se dbá na ty, na ty, všechny data, kolik se toho naběhá, na sprintuje uh, a podobně. Takže to vlastně já, když jsem začínal, vůbec nebylo nějaký GPSky a podobně, to neexistovalo, takže tam, tam se prostě všechno hnotilo podle toho, co kdo odvede na tom hřišti. A, a, když to řeknu jako v nadsázce, můžeš tam celý zápas chodit, ale když dáš potom, já nevím, dvě přihávky do góla nebo, nebo dáš góla, tak, tak, to bylo to stížení. Jako tady je paradoxní, Uh, že i když se zažil té, ty dvě éry fotbalu, vlastně bez dat i s datama, tak pořád jako vyjdeš jako prostě ligovej, platný ligový hráč, uh, kapitán a stejně prostě jako můžeš, jako stačíš jim. Jo. což mi na tom vlastně přijde. <laughs> to se nesmějí, stačíš, ne? K tomu vycházíte si na 20 let, ne? No tak <laughs> přesně tak, jako když ti bylo tehdy jako 20, tak teď je třeba 30, tak ještě dalších no. 5 let. <laughs> Ne, tak tam uh, slýchám často o vedení jakoby, klubu v Malé Boleslavi, že hele, to, co se byl zraněný, uh, vlastně po celou tu tvoji dobu, tak uh, to odečteme od toho, kolik ti je a vlastně natolik se cítíš. No. Když já musím jako zaklepat. Já jsem až na to jako vážní zranění a nikdy neměl uh, výraznější problémy. Měl jsem občas přetežený v vazy v kotníku, to bylo do té doby to nejhorší a vlastně. Třísla jsem měl operovaný, ale hmm. to většinou byly. To vycházelo v řádu prostě několika týdnů, že, že třeba do 6-8 do týdnů jsem byl zpátky a ta achilovka to prostě bylo na rok. No. Ty třísla jsou strašně, tam tě každý pohyb, co uděláš tou nohou. Jak vlastně probíhá rekonvalescence po tříslu? Přišel jsem měl tak jen operací co se na to vykašlo. No já, no, já jsem absolvoval jednu operaci v Anglii ještě, když jsem byl. Hmm. Uh, ta mi nepomohla, takže když jsem se vrátil do Sparty, tak uh, jsem musel jít, uh, nebo jel jsem na, na kliniku do Německa, uh, do Mnichova, k paní doktorce Mušavek, která se specializuje tady na to. Operovala mi to, pomohlo mi to, byl jsem bez bolesti, jenomže za půl roku jsem musel jít vlastně na, na opačnou stranu a absolvoval jsem to znova. Takže ale ta, po té tý, po hlenství operaci uh, u ní to bylo ona dává, že do nějakých maximálně čtyř týdnů jste zpátky na hřišti. Tak ještě než si dáme pauzu, tak poslední otázka v tomhle bloku týká se naší rubriky a zní, jaký je tvůj nejlepší a naopak nejhorší zážitek se Spartou? Tak nejlepší zážitek je jednoznačný a to, a to samozřejmě vítězství v lize, zisk, zisk titulu a samozřejmě následuj, následné oslavy, protože to jsou prostě ty vzpomínky, na kterých nikdy člověk nezapomene a, a prožívá to se spolu To suverénně jako, je to nejlepší, co jsem, co jsem zažil a nejhorší těžko vypíchnout jednu věc, ale vlastně ve finále samozřejmě to asi, asi byl ten odchod, protože ačkoliv jsem jako cítil, že, že, bych ještě, ještě mohl zůstat, že bych tomu týmu měl co dát, tak, tak prostě vlivem různých okolností jsem se musel rozhodnout, nebo spíš jsem byl Abych to řekl líp, uh, donucen se rozhodnout, uh, že ten odchod bude, bude to nejlepší, takže uh, do dneška samozřejmě slýchávám od spousty lidí, ještě tam mohl zůstat nějakou dobu a ještě si mohl pomoct, ale to už je bezpředmětný. Kde se dávají hezčí branky? Jestli na Anfield Road nebo v uh, Allianz aréně? <laughs> uh, Heští nevím, ale jednoznačně víc si vážím toho v Německu, kdy, kdy to bylo vlastně za Českou republiku. Díky tomu jsme už měli definitivu postupu na mistrovství Evropy a, a to bylo pro mě to nejvíc. Mm -hmm. Já bych se na tom golu, co si pamatuju, um, já jsem teda v té Alianz Areně tehdy byl jako malý prtě. A mě zaujalo, protože samozřejmě na tu dálku jsem to prd viděl, když jsem se na to pak koukal zpětně v rámci přípravy na tenhle podcast, že tam ustál asi dva souboje, že dneska podle mě by fotbalisti spadli, to mi přišlo jako velice zajímavé a shodou okolností oba byly o hlavu větší než ty. Takže. I v tu dobu mi to samozřejmě říkali, že jsem to jako ustál, že, že by možná někdo uh, šel na zem, ale jako tomu zápasu předcházelo prostě úplně jako neskutečná příprava, kdy kdy jsme nevěděli, jestli bude Tomáš Rosický a byl tak, takový jakoby vypsaný konkurs na jeho pozici, jestli já nebo, nebo David Jarolím, který v tu dobu hrál v Německu. Nakonec s nějakým Záhadným způsobem na mě vlastně pan Brickner ukázal, ale vlastně to bylo až těsně před utkáním, takže my jsme měli e, soustředění v Zefeldu v Rakousku a on mě tam fakt tepal před celým mančaftem. Do, do dneska se o tom bavíme vlastně s asistentem u nás Bolesavi s Márou Kuličem, který tam byl taky a ten jako často o tom mluví, vypráví to, uh, nehledě na to, že, že, mi pak říkal, že i během zápasu uh, trenér říkal, že toho Matějovského budeme muset sundat, ten je hrozný, já jsem teda potom dal ten gol, ale uh, dostával jsem jako velkýho čouda, protože uh, já měl neskutečný respekt k panu Bricknerovi a on si Uh, udržoval nějaký vztah s těmi staršími hráči, co tam byli další dobu, ale nás mladí, jako uh, já si myslím, že to záměrně zkoušel, jako nás nachystat psychicky, takže, takže já jsem tam vlastně před celým týmem musel, musel třeba dělat uh, hvězdu, kdy, kdy vysloveně řekl pan Matějovský nám ještě, jak ukáže. Jo, takže před, před hráčema jako byli, já nevím, Honza koler, Petr Čech, uh, já někdo kdo tam v tu Tomášu Faluši a podobně, tak, tak já jsem tam před nima jako vyukanej, prostě kluk z Mladý Boleslavy dělal tyhle, ty, tyhle ty cviky a do poslední chvíle, vlastně, když byla příprava před zápasem, tak jsem si myslel, že nenastoupím, Pamatuju si to, že tam byla nějaká svačina a po svačině byl, bylo oznámení vlastně sestavy a, a jakým plánem pojeme do, do utkání. A, a já jsem si tam ještě jako v klídku dal nějakou tu sváču, vypil jsem si tam to kafe a, a pak, když jsem se tam viděl na té tabuli, tak jsem říkal, no ty tak já ještě půjdu asi zvracet, protože do té doby to byl jako suverénně největší zápas, co jsem kdy měl možnost odehrát. A do dneška si pamatuju, že to stále vnímám jako nejvíc jako náročný utkání, co jsem kdy odehrál, ať už, ať už, jako fyzicky nebo psychicky, protože po zápase jsem opravdu seděl v kabině, byl jsem úplně vycuclej, jako klepali se mi nohy, a ačkoliv jsme jako všichni byli šťastní a, a, slavilo se tam, tak, tak já jsem byl úplně vydundaný a, a říkal jsem si, tyjo, tak to, tohle je jako velký fotbal. Do Redingu si přestupoval, když ti bylo 26 let. Troufám si tvrdit, že v dnešní době je tak trochu nemyslitelný, že by se z českých ligy napřímo přestupoval do Anglie. Až na pár Ano. <laughs> a tak ještě jako už v tolika letech, už jako jak jsme změnili ty protěžování mladých tak, hráčů, i Tomáš Souček šel jako dost starý do Anglie. Sleduješ za svou kariéru a posun v nárocích na mladých hráče? No si myslím, že určitě jo, že opravdu jako dneska ty kuci chodí když k nám třeba přijde kluk z dorostu, tak už chodí prostě jako. Fyzicky prostě nachystaný na, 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 ten, na ten velký fotbal. Všichni uh, mnohem víc prostě posilovny uh, podstupují oproti tomu, co jsem zažíval já uh, opravdu uh, rychlostně, dbá se na to, říkám, je to hodně do atletičná, a možná to pak občas je na úkor toho, toho jako té práce s balonem nebo, nebo řešení těch situací, ale, ale ty nároky minimálně tady na to jsou výrazně vyšší. Já si myslím, že se to jako posouvá celkově v tom sportu a všechny rekordy světové a výkony se posouvají až na výjimky. Takže to je, si myslím, řekl bych, trend, ta, ta, atletičnost. Je to možná na úkor nějaký, řekněme, estetiky toho fotbalu, jelikož těch, řekněme, hráčů s geniální myšlenkou z mého pohledu trošku, trošku ubývá. Proto já se třeba rád koukám na Kevina de Bruyne, rád se koukám na nějaký španělský hráč. Zase to nesmí být moc, jelikož, když se z toho pak stane házená, tak to se mi taky úplně nelíbí. Ale, ale je, je potřeba si uvědomit, že opravdu Uh, dohnat, dohnat ten fotbal, to s tím se musí narodit, ale tu tu kondici nějakým způsobem, nebo tu rychlost, když to soustavně trénuješ od malička, tak, tak to do těch hráčů dostaneš. Ale k tomu mám, mm, řekněme, další otázku. Uh, Marku, ty jsi považovaný za, řekněme, kreativního hráče. I v rozhovoru pro uh, Bezfrází si zmiňoval, že radši přihráváš než střílíš. Nesvrbí tě často na vápně noha, nebo koukáš opravdu po těch hráčích v tom vápně? No, možná to je právě ta škoda, že mě nesvrbí. Hmm. <laughs> uh od malička mi to bylo vyčítáno, že, že mám víc tří let, nikdy, nikdy, jsem to do sebe nedostal a paradox je ten, že jednou za čas, když se pak k tomu odhodlám, tak z toho, tak z toho umí být i pěkný gól. ale, ale nevím, je to moje nějaké nastavení a, a, já si myslím, že to je i spojený s tím, že když vnímám spoluhráče třeba, tak si myslím, že mám jakoby, uh, řekněme vyšší vnímání toho prostoru nebo výraznější vnímání toho prostoru než než někteří jiný a, a někdo to vlastně ani nevidí, takže takže to co třeba člověk jako periferně někde postřehne a, a ví o tom, tak někteří či to nevidí a možná to je ten důvod, že nechci říct, aby to vyznělo nějak divně, ale možná vidím víc než někteří jiní, jiní a proto uh, hledám jako lépe postavené a, či, či, a často kolikrát to je i na úkor toho řešení. Poslední vzpomínka třeba na tohle stoje, my jsme o víkendu hráli v Lipsku, kde jsme viděli jako neskutečnou kvalitu soupeře a přesně jsem tam měl vyklonenej balón proti noze na vápno, Uh, první myšlenku jsem říkal, já ji, já ji asi zkusím, a no, pak dal jsem si dotek, dával jsem, dával jsem vlastně balón před bránu, kdy, kdy náš stoper teda jako měl, měl, to na hlavě, moh, moh uh, si myslím to trfit, i mi to po zápase říkal, ale, ale po zápase přišel trenér Hoftech a říká mi, hm, tak teď jsem myslel, že už opravdu vyscelíš, jako to už <laughs> byla situace, že to, a stejně jsem to zase jako změnil. No. Když se ještě vrátím k tomu slavnému gólu uh, z Reddingu na Anfield Road, um... Ten signál, já si to pamatuju, že ten balon byl naskákaný na tom vápně, šel po vápně. To předpokládám, buď mělo jít teda po zemi a ty jsi z toho měl střídat, si to, anebo si měl, řekněme, z té pozice ještě vracet balon někam do vápna. No vtipný je to, že to žádný signál nebyl, no. že, že, <laughs> že to byla čistá improvizace. Jo. Takže já jsem měl být vlastně jako na odražený balon uh, hmm. na vápně ale viděl jsem, že, že, spoluhráč vlastně Johnny Oster e, tak na mě jako kouknul, a říkám, no asi radši budu jako nachystaný, kdyby, kdyby to chtěl zkusit. E, já si myslím, že vlastně ta, nebo tam bylo jasně vidět, že ani, ani Liverpoolští to nečekali, že byli všichni e, nastoupaní ve Vápně a čekali, že tam přiletí balón jako na hlavu. No a pak už to bylo jenom jako o štěstí, protože samozřejmě tam už nebylo moc co řešit, tam už nešlo vymýšlet přihrávku nebo něco podobného a že to tam takhle zapadlo, tak to, to je jako samozřejmě hezký, ale, ale určitě to nebylo nic nachystaného. Mně ještě, já se trochu vrátím k tomu jako typu fotbalu, mně přijde, jestli si třeba nemyslíš, že si opravdu jako skutečný playmakeri, jako i nevymírají, protože já si pamatuju, že tohle byl trend, který se říkal, že ty si usmíváš, možná jako zmíním hráče, který jako k toho měl být důkazat, byl Rikelme, který byl geniální za Villarreal a pak, když vlastně jako uvadal, tak se to neříkalo jako tím, jako ne, on je pořád takhle skvělej, ale jako změnil se ten fotbal kolem něj? Povídá se to, <laughs> že, že už jich tolik není, ale jak říkám, no tak ty nároky se zvyšují. Především většinu jako lidí zajímají zajímaj ty data, ty atletické data a samozřejmě jak říkám, třeba teď jsme byli v tom, v tom Lipsku, tak tam člověk vidí, že s tím balonem ve směsu mít skoro každý, ale, ale tam je to i o tom, že, že prostě uh, pořád tam je nějaká možnost, dvě, tři možnosti, komu, komu ten balon dát a to je zase spojený s tím, jak, jak je kdo na tom třeba kondičně a podobně, takže... Uh, nedokážu to úplně posoudit, jestli, jestli vymírají nebo jestli, jestli, jich je míň, ale uh, minimálně v České lize vím, že prostě tam je to hodně jako víc odúrazů a, a, těch opravdu takových v úvozovkách playmakerů uh, asi tolik není. Hirohiro.co lomeno spartianské noviny. Čau.